Prosím, můžete na toto reagovat. Paní Barišová, jestli se o tomhle tom chcete bavit, ano, tak já se omlouvám. Já mám vážný pocit, že vám spíš jde o těch 5 000 korun toho pořebního. To nemyslíte vážně. Chci upozornit, že třeba já bych do těch samovolných potratů je ročně až 14 tisíc. Ano. Takže pokud se ty rodiče nepřihlásí, tak bude... Ano, tak ale abych ještě budete dopovídala tady ten moment, protože nejde jenom o samovolný potrat, ale i o situace, kdy už je to 23. týden, necelý 24. Ano. A žena teda, když přistoupí k tomu,